Takže ahoj dámy a pánové, já vás vítám na kanále Jacob.cz po delší době. Chtěl bych poděkovat na začátek všem novým i stávajícím odběratelům, který mě počas mé indispozice tady na kanále neopustili. A moc si to vážím, moc děkuju. A co by jsem chtěl uvést jakoby takhle na úvod, mám teď hodně složité období, hodně těžké období, opravdu být v mojí situaci, tak na natáčení videí nebudete mít taky určitě ani náladu, ale pomalinku už se dostávám do běžného života se vším smířen, jak to je, jak to dopadlo. Vy z vás, který mě sledujete, tak při posledním videu jsem to někomu, nebo říkal jsem to, někomu jsem to i psal, takže když tak se podívejte na posledních pár videí a tam to jakoby trošku víc rozebírám, nechci to říkat už znovu, nechci to dál rozpitvávat, ale každopádně dneska nás čeká teda tady NHL-ko a dáme si nějaký ten fotbal. Jinak zápasy na přání, omlouvám se Teovi, protože zápas na přání nevyšel už i přesto, že jsem ho říkal, že to bude, bohužel, zápas na přání zatím nebude. Bude možná do konce tohohle týdne, což by bylo v neděli třeba, takže v neděli a zápasy na přání tímto zase ruším, protože už je to zase 3 týdny, co jsem to oznámil a je pořád jenom jeden člověk tam napsaný, takže mě se to z hlediska ani té situace jakoby nevyplatí dělat, takže až bude víc, tak udělám, ale teďkon momentálně zápasy na přání prostě dělat nebudu, opravdu se mi to nevyplatí, budu se držet staré klasiky, což je tady NHL-ko. Příští rok, po novém roce, jsem psal Ježíškovi. Mám vedle sebe dceru, takže musím říkat Ježíškovi. A psal jsem si o nový NHL-ko, tak uvidíme, jestli jsem zlobil nebo ne. A když tak začneme zase něco nového v NHL-ku. Ano, můžete ještě na úvod vidět nebo slyšet, že jsem zase nemocný. Takže je to z těch mrazáků teďkon, co se pohybuje teplota minus 30 a vejš a chodíme tam co půl hodiny, takže proto mám rýmu a takovýhle věci. Takže nebudu to zdržovat, jdeme za zápas, uvidíme, jak to všechno půjde. Dneska vyjdou videa tak nějak podivně, protože Tak, nevím, kde jsem skončil, tohle se omlouvám, že se mi přepnuly ty ovladače, takže vůbec netuším, co se dělo, ale jdeme na to, jdeme vybojovat další vzácné body tady za Kolín. Wow, sprutka, hezky, je tam. Yes, vedeme 1-0, po dlouhé době gól, takže super. A dneska vyjdou ty videa trošku zvláštně, to jsem chtěl říct, protože vyjdou tady 2 zápasy z NHLka a zítra by měli vyjít. Nevím vůbec, jak to mám udělat ještě, takže protože vás nechci ochudit o hokej, který teď dlouho nebyl. A zároveň nechci zase ochudit někoho o fotbal, takže OK. Takže dneska vyjdou prostě tady, nebo ještě, že bych nechal, jo, já vím, jak to udělám. Takže vyjde dneska
protože jak si to točím sám a všechno si stříhám sám, že jo, tak nevím dopředu, co bude nebo nebude, takže vyjde dneska hokej tady normálně, tenhle zápas, co vidíte, a potom vyjde kariéra za Spartu, brankaře a... OK, je tam, vůbec se nepobral, jak tam padnu, ale dobře. První gol, hezky. Tak to je fajn. Hezky. Tak super. Takže ještě jednou se prostě všem chci omluvit, že ty videa nevyšly. Nebo že nevycházely. I když jsem říkal, že už by měly být vycházet normálně, ale prostě ještě jsem se na to necítil, no. Teď byl včera, jsem měl narozky hlavně, takže mě to tak jako trošku nakoplo. Pardon. Tak trošku mě to nakoplo a... A musím trošku začít fungovat. Tak. Aha. Super. Pěkně brankář. 4 prohry, 3 výhry. Hezky. Tak snad přidáme 4-4. Dneska vidíme. Proč se tam motá? Jinak spousta z vás se mě ještě ptala na náš patch pro EEP. Hezky. Taky první gol. Super. Tak dobrý, dneska je to všechno o prvních golech, zajímavost. To je fajn. Super. No ale náš EEP mod zatím vůbec netuším, co s ním, nebo co s ním je, nebo nebude, protože modder měl také nějaké problémy v osobním životě. Au. A takže jsme se jenom nějak tak bavili, ale kdy bude, netuším, a ten IEM mod, nebo co to je, tak to už vůbec netuším, protože tam je to trošku podivný. O, pěkně. Omlouvám se. Tam je to trošku podivné, zvláštní, protože mod je v nějaký verzi 0.0 začátek
klinické smrti, ale prostě vůbec nic tam není dodělanýho a tak dále, a tak dále. Škoda, jsem nestřílel, ale... Co je? Jak se mohlo držet, no dobře, no. Takže tam vůbec netuším, co s tím bude, nebo nebude, ale teď je to celý nějaký podivný všechno se všema těma módama a tak dále. Jak s tou naší českou, tak i s jinýma módama prostě. Nějak se to sype všem. Ale vím o jednom moderovi, co dělá právě druhou českou. Hezky, je tam. Gol první zase, tak to jo. No, takže tam by měla být normálně, co jsme měli my v EEP, ale plus by tam měla být i ruská liga, což mě nějak nevadí, já jsem ruskou ligu hrál často a jak už jsem několikrát říkal, tak je mi úplně jedno, co tam dělají, ať si tam pozabíjej, ale ať to netahají do her, no. To mě jako docela mrzí, protože... protože vlastně ani v Eurotrack simulátorech, nebo Eurotrack simulátor, tak kvůli tomu není to ta ruská expanze, že jo. A pojď! Aj, taková škoda. No, tak teď to samý na druhé straně. Oh, super. No, tak jenom abych to dopověděl, tak už není ani ta ruská expanze, že jo, a takový. Takže to mě docela mrzí. To bylo fakt fajn, že by to bylo, ale bohužel, no. Ty vole, jak mu to mohlo ujet. Pardon. To už jsme tam tři, jo. To je fajn. Je to nějaký dlouhý první třetina. Teprv. Offside? OK. Tohle faulík nebyl, jo? Si já tady prču, jo? OK. Trošku agrese, ale pryč s tím. Tak. První třetina, jakž takž. 12-11, hezký.
Konečně to není 200-0. Super. Tak jo. Nebudu zdržovat jenom do druhé třetiny. Pokud se video bude líbit, tak samozřejmě můžete hodit like, komentář, to znáte. Každý like a koment potěší. Ozvlášť teď, když jsem tady nebyl, tak potřebuju vidět podporu. Podporu, že jste mě nezanevřeli, tak. A třebu se dostat do toho svýho tempa, jaký jsem měl. A sdílet s váma další a další nějaký nový hry postupně. No tak, co říkáte na GTA 5? Tej 6, pardon. Takže 2025, doufám, že všichni budete žavit nový počítače, hezké je tam. Super. Druhý gol dneska. Tak po dlouhé době výhra 5-1 pěkných, to jsme možná ještě ani nevyhráli nikdy, nejsem si jistý teďkon, ale doma před fanouškama, super, záležitost, jsem za to rád, že jsme se dali dohromady a můžeme takhle s klukama bojovat, ty, dobře, škoda, bylo hodně hezký. Super. Tak to super nebylo, ale OK. Frk. Oh. Hustý. Dobře, brankář. Počkal si. Nespěchal. Že tak. Hrc. Tak to bylo slušný. Dolů. Doprava. A bomby. Tak nic, tak ještě jednou. Hop. Aj. Škoda. Ty, proč jsem vzal? Hele. Aj. Kdo by tam nestál? Jaj, prázdná brána. No. Škoda. Dojď to. Super. Jaj. No, trošku to sklidníme. Ale dobrý, utíká to. To fajn. A baví mě to dneska. Jsem rád, že vyhráváme. Po dlouhé době zase. Je tam, jo, hustý. Zase gol první. Hej, co se to stalo těm klukům dneska? Dneska všichni dávají první gol. Což je fajn.
čekali asi na správný okamžik. Bude střela. Yes. Super. Tak jo, druhá třetina sice jenom pár gólů, ale i tak si myslím, že dobrý. A jdeme do poslední třetí třetiny. Jak říkám, jak jsem říkal, ve druhé třetině, pokud se video líbí a... Nebo takhle, pokud se video líbí, nezapomeňte hodit like, komentář a odběr. To je spoustu z vás kouká na videa a odběr nemá a docela mě to mrzí, protože proč na ty videa teda jinak koukáte, ale nevadí, říkám, pokud se video líbí, budu rád za každý nový odběr. Chtěl jsem do konce roku překonat 1000, to už se nestane ani omylem, tak snad příští rok. Ty fakt jsem ho narval na ten manťák, tak to jo, dobře si tam odpočinu na chvilku. Bordeček. Škoda, nevyšlo. No. Vemte si ho někdo tam, jde přepínat hráč. Je tam, no. Dobrý. Se nedalo. Nefungoval hráč, ale nevadí. Chybička se stane. Nevadí. Jak to mám já? Tam je prázdno. Byla. Aha. Pojď. Posílej. Wow. Tak. Dobrý. Dáme tam čerstvý hráče, třeba tady. No, se nechtěl jedničku, no to nevadí. Nevadí. To bylo jen tak. Oh, hezky. Třicet pak jsem se nějak rozstřílal teda. Super, ale protože, proč to šlo nahoru? Škoda. Tink. Sejt a trest, ne? Ne? Dobrý. Tak jo. Skabila. Pojď hned dolů. Já nevím, proč na co čekají vždycky. Takes the feed ahead from the left side. Hunt's gonna play against the...
Nevím. Jo. Wow. Trestíček. Dvě minutky. Sekáníčko. Tak jo, nevadí. Kde je ten puk? Jasný. Ty jsi to úplně vykouval, klámo. Dobře. Tak jo. 6-3. A taky dobrý, 12 vteřin před koncem. Myslím, že fajn. Kuda? OK. Je tam? Dobrý, dámy a pánové, máme výhru. Podíváme se, jak jsme na tom. Jasný, 39-19, blablabla, 10 minut, to nevadí. Tak. Teď se podíváme na tabulku a příští týden nás čeká, jsme šestý, hustý. To by bylo fajn, kdyby jsme takhle zůstali, protože máme divokou kartu, myslím, co to je. Zajištěný účast playoff, divoká karta. A my máme divokou kartu. OK, to zní jako plán. Šestý je fajn. Ale spoustu zápasů před náma. Někdo tam má dokonce jenom 5 zápasů, my jich máme 8, takže není kam spěchat, máme čas. Takže to bych jsem chtěl jenom říct. A potom nás čeká tady se Springfieldem. To je až 18. A jo. Takže hned vlastně zítra, dejme tomu, si to můžeme odsimulovat. Tady jsme první se Springfieldem, takže OK, ale máme další zápas pak tady, třeba zítra. Tak jo, dámy a pánové, nakonec ještě, pokud se teda video líbilo, nezapomeňte dát like, komentář a odběr a udělali byste mi tím velkou radost. A já se s váma loučím a u dnešních dalších videí zatím čau.